Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme fakta o Royceovi, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíme samozřejmě primárně fakta o Royceovi, ale zároveň se dozvíte, koho mohl reprezentovat, prozradíme si, kdo byl jeho vzor, co dělá mimo fotbal a jaký má rituál před velkými zápasy. Narodil se 31.5.1989 v Dortmundu. Jak už to ale v této rubrice bývá, tak ani on není 100% Němec. Jeho otec se sice taky narodil v Německu, ale matka v Rusku, takže i Marko je půl na půl. Každopádně je to jejich jediný syn, přesto si výhody jedináčka ale užívat nemohl. Má totiž ještě dvě starší sestry, Ivony a Melanie. Dejte mi schválně vědět do komentářů, jestli je někdo z vás jedináček, nebo máte starší sourozence jako Royce. A klidně k tomu i připojte, jestli vám to takhle vyhovuje. Jestli jste rádi, ať už jste jedináček, nebo jestli máte sourozence, dejte mi to vědět do komentářů, jsem na to zvědavej. Možná si říkáte, že snem každého dítěte muselo být hrát fotbal. U většiny to určitě platí, ale zdaleka ne u všech. Royce je toho jasným důkazem, protože když byl malý, chtěl se stát pilotem. S fotbalem začal v roce 1994. Ano, to je ten slavný rok, kdy jsem se narodil já, takže taky vlastně na to mám prostě trochu svůj podíl, co si budem povídat, že jo, ale zpátky k Markovi. Fotbal začal hrát v klubu Post SV Dortmund, což je amatérský klub v Dortmundu. O dva roky později, v roce 1996, se dostal do mládežnické akademie Borussia Dortmund, ale ani zdaleka neměl v úvodu na růžích ustláno. Trenéři o něm řekli, že je fyzicky příliš slabý a nikdy se nestane profesionálem. Tady můžete vidět, že když vám někdo řekne, že na to nemáte, tak se na ní vykašlete a raději na sobě zamakejte a poté mu ukažte, že neměl pravdu a že dokážete cokoliv budete chtít. Jenom na sobě musíte makat. Stejně to udělal i Marco Royce a místo toho, aby brečel nebo si stěžoval, že mu v Dortmundu nevěří, tak odešel do akademie Rosweiss Allen, no a o 12 let později z toho byl přestup do Borussia Mönchengladbach, kde ve třetí sezóně pomohl klubu k senzačnímu čtvrtému místu v Bundeslize a vybojoval vstupenku do příštího ročníku Ligy mistrů, respektive do kvalifikační fáze, a nakonec ho koupil zpátky Dortmund, když vyplatil výkupní klauzuly ve výši 17 milionů euro. No, na týpka, který ho v Dortmundu nechtěli, protože je fyzicky celkem slabý, docela zajímavý peníze. Jo, chtěl bych vidět, jak se tvářili trenéři v akademii, kteří mu řekli, že na to nemá. Tady máte krásný důkaz, že i když vám nikdo nevěří, tak si běžte za tím, co chcete. A jednou, až budete hrát Ligu mistrů, tak se tomu společně zasmějeme. Spoluhráči mu říkají Woody Woodpecker, protože se Marko podobá jedné postavičce z kreslené pohádky. Teď se podíváme trochu do minulosti, protože když měl Royce 17 let, musel se rozhodnout, jestli bude reprezentovat Německo, Anglii nebo Rusko. Ale jak už všichni víte, vybral si Německo, což byla jeho rodná země. V sezóně 2011-12 nejenom, že dotáhl Borussia Mönchengladbach do Ligy mistrů, ale zároveň měl tak skvělou formu, že ho poprvé povolali do národního týmu Německa a konkrétně debitoval v říjnu 2011 proti Turecku. Bohužel o tři roky později se ale mistrem světa nestal, protože v sezóně 2013-14 se zranil a nemohl se účastnit finálového šampionátu, které mimochodem rozhodl vítězným golem jeho kamarád Getze. Mario mu vítězství dokonce přímo věnoval, když při oslavách chodil s dresem Royce jako poděkování za dlouholeté přátelství a vyjádření smutku, že na finálním šampionátu nemohl být s ním. Marko je mimochodem velký milovník tetování, na levém předloktí má vytetované Marko 31.5.1989, což značí jeho jméno a datum narození. Jeho největší fotbalový vzor byl Tomáš Rosický, který před přestupem do Arsenalu řádil právě v černožlutém trikotu Dortmundu. Bohužel ho s Rosickým nápadně spojí také častá zranění, která oběma ničí, respektive v případě Tomáše ničila kariéru. Marko je velice populární také mezi fanoušky. Jednak kvůli tomu, že na rozdíl od ostatních hvězd jako Lewandowski, Hummels, Kagawa, Getze, Mkhitaryan, Aubameyang a spoustu dalších se rozhodl zůstat a Dortmund nikdy neodpustil, což samozřejmě bylo dáno také několika zraněními, které mu to neumožnili, ale fanoušci ho zkrátka milují. A to nejenom v Dortmundu, ale globálně velice oblíbený mezi drtivou většinou fotbalových fanoušků. Jedním z důvodů je i fakt, že zisk ze své značky s oblečením MRXI, což v překladu znamená Marco Royce 11, dává všechno na charitu. Ne vše je ale ve spojení s Roycem idylické. Dostal totiž jednu z největších pokut v historii Německa, protože několik let jezdil bez platného řidičského průkazu. Konkrétně musel zaplatit 500 000 euro, což je v přepočtu přibližně 13 milionů českých korun. Jo, docela slušná pokutička. Každý fotbalista má nějaký rituál. Jeden má i Royce. Když ho čeká velký zápas, vždy si vezme šťastné modré boxerky. Přátelé a lidé, kteří ho znají osobně, označili Royce jako stydlivého.
Jeho jediným sportem není fotbal, rád si zahraje také stolní tenis nebo basketbal. No a samozřejmě miluje hraní FIFA. Mimochodem v době, kdy přestupoval do Dortmundu, měl o něj zájem také Bayern, ale Marco se rozhodl upřednostnit BVB, kde jako mladík začínal. Zajímavé také je, že sice kope pravačkou, ale při psaní naopak více využívá levou ruku. Tohle je fenomén, který popravdě vůbec nechápu. A schválně dejte mi vědět do komentářů, jestli je tu někdo, kdo hraje fotbal pravačkou, ale ve škole píše levou. Nebo obráceně, kdo hraje fotbal levou, ale ve škole píše pravou. Nedokážu si představit, jak tohle jde skoordinovat, ale dejte mi vědět, jestli je někdo takovej. Jsem zvědavý, jestli Marko samotný, nebo jestli máme někoho takovýho. Jinak ještě co se týče Royce, tak je hodně oblíbený, o tom žádná, a hodně ho lidi cení za to, že v Dortmundu zůstal hodně dlouho, ale tohle už teda nejsou fakta, ale jenom prostě můj názor k tomuhle. Ano, na jednu stranu je to pravda, Royce tam zůstal mnohem díl než jiní hráči, ale na druhou stranu tak extrémně ho limitovala zranění, že on prostě za několik posledních let toho odehrál tak extrémně málo, že ho žádný velký klub ani nemohl chtít koupit. Jo, byli by blázni, kdyby ho nějaký velký, kdyby ho prostě nějaký velký klub chtěl koupit. Takže jo, na jednu stranu je to, jsem samozřejmě taky rád, já mám prostě rád Dortmund, ale no dobře, na jednu stranu jo, Royce si zaslouží respekt za to, že v Dortmundu pořád zůstává, přestože už nevyhrávají tak jako pod Klopem. Každopádně není to tak jednostranný, jak to vypadá, protože on na druhou stranu Royce ani neměl kdy kam odejít kvůli četným zraněním. On prostě byl až moc často zraněný, aby ho nějaký velkoklub reálně koupil. Takže je vždycky potřeba koukat i na tu druhou stránku a nechci tady Marka prostě hejtit, ale každá situace, absolutně každá situace má dvě stránky a stejný to je i s Markem, protože já nevěřím tomu, že on by zůstal na rozdíl od Aubameyanga, Mkhitaryana a dalších hráčů, pokud by dlouhodobě podával top výkony. Já neříkám, že nepodává top výkony, ale nepodává je dlouhodobě a pravidelně. Což znamená, že je to prostě vždycky přerušený nějakým zraněním a to je problém, na který se ty velký kluby dívají. Jo, oni prostě, nikdo nechce koupit hráče, který je víc zraněný než na hřišti. Já myslím si, že tohle už si několik klubů vyzkoušelo v minulosti a úplně to moc dobře nefunguje. Takže jenom jsem chtěl dát takovejhle pohled trošku z druhé strany. A ještě jedna věc. Už několikrát jsem psal na komunitní stránku o podcastech, který s Vilkem chceme dělat, akorát teďka mi přišel konečně nový mikrofon, takže se do toho můžeme pustit. A tohle je spíš otázka na vás, jestli vás vůbec zajímají podcasty a jestli byste chtěli nějaký, dejme tomu, půlhodinový až maximálně hodinový kecání, kdy bychom si s Vilkem dali několik témat a pokecali bychom prostě o tom, jak to vidíme my. Bylo by to totálně bez střihu, bylo by to prakticky bez všeho. Jo, jenom by tam byl jeden obrázek a bavili bychom se mezi sebou, respektive bychom dávali názory na určitý témata. S tím, že nějaký bychom si vybrali sami, nějaký bychom nechali vybrat vás, ale je spíš otázka, jestli by vás zajímaly i takovýhle podcasty, protože většinou děláme videa, dejme tomu 10 až 15 minut maximálně, ale tyhle videa by reálně měly půl hodiny, často i víc, jo, takže klidně by se objevovaly třeba 40-minutový, 50-minutový videa a nechci říkat, že to budeme dělat každý týden, protože vždycky, když to řeknu, tak to pak nesplníme, ale chtěli bychom to dělat co nejvíc často, jak to půjde. Takže taková nepravidelně pravidelná rubrika. No, tak dejte mi vědět ještě do komentářů, jestli byste chtěli podcasty. Jo, jestli vás podcasty třeba taky zajímají, protože já si myslím, že může to být dost zajímavý, možná spíš pro to starší publikum, ale uvidíme, dejte mi vědět všichni, jestli vás zajímají ty podcasty, jo. Takže pro dnešek už je to všechno. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a mrkni i na náš Instagram, kde dáváme pravidelně nějaký zajímavý věci, takže Instagram Fotbal Netradiční. Na storičkách často hlasujeme o videích a prostě jako první se tam dozvíš, co se vlastně vůbec děje. Jo, je tam taký behind the scenes, takže tak tam prostě mrkni, Fotbal Netradiční Instagram. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. We'll be right back.